Smutnou zprávu, velice smutnou. Ale není to pravda. Došlo pivo. Došlo nám pivo. A já mám takový slavíme! Nezapomeňte si na pivo. Děkujeme za gondolence. Za s náma truchlíte. A povídej, povídej. Že s náma truchlíte a že s náma soucítíte. Avšak. Máme dobrou zprávu, díky Marcelce. Díky Marcelce. To jsem já, prosím. Se nám narodilo nové miminko. Ne, já teda ne. A jmenuje se Gambrinus Nepaster. Prostejte, máme plnej sud.